Čau, tak už se akorát chystám na turnaj. A jinak dneska jsme měli mít trička s límečkem, ale kreativitě se meze nekladou, takže co si nevzal bráža. Na tričku časopisu se mnou, ale respektive pod tričku časopisu jsem si jenom hodil ještě jedno tričko s límečkem od Vládi. A tak jedeme další jamky. A zatím to vypadá mega super, mega mě to baví. Jinak vidíte, že tričko s límečkem, podle pravidel jsem všechno vychytal, jak to má být. Teďka zrovna hrajeme tady ve čtyřech, no, takže já se budu informovat dál. Teďka se připravte na pořádnou raketu. Tak takhle kope světová jednička ve footgolfu Slovák Tomáš Bártko. Taky se pochval. Tady měli asi nejzákeřnější jamku. A přijmu si, že jsem to zrovna zachytil, když jsem točil, tyhle. A někdo se bude koupat. Žartuj. Tak teďka jsme na footgolfu a tady vidíte, že i manželky umí kupovat super dárky. Věřím, že se potěší. Doufám, že jste si vlog užili a určitě mi dejte vidět do komentářů, jestli chcete více podobných vlogů, případně videí ze hřiště. Jinak bych chtěl za celou akci určitě všem poděkovat každému, kdo se tam na tom zúčastnil. Pátek jsem strávil na chatě s fanouškama z halamadrid.sk. Část z nich můžete vidět na společné fotce, ale většina byla pouze na tom pátečním srazu, který byl v noci, takže jsme už nechtěli moc fotit, protože by toho stejně nebylo moc vidět. Každopádně to byl super večer, užil jsem si to, někteří fanoušci tam byli dokonce s celýma rodinama, takže to byla taková příjemná domácí atmosféra. Později v noci dorazili i fanoušci Chelsea, takže bylo to super, užil jsem si to a chtěl bych poděkovat Vláďovi i Markovi, což jsou šéfredaktorové nebo majitelé oficiálního slovenského fanklubu z halamadrid.sk. Stejně tak jsem byl maximálně spokojený i se sobotním turnajem ve footgolfu. Hrál jsem ho úplně poprvé, nikdy předtím jsem to nehrál, ale moc mě to bavilo a určitě se zase někdy v budoucnu chystám natočit podobný video z footgolfu. Záleží, s jakým footgolfovým klubem se domluvím na nějaký spolupráci, protože zase, znáte to, nejdu prostě hrát jen tak někam. Pokud se s někým domluvím na spolupráci, OK, půjdu tam rád zahrát, natočím z toho i videjko. A každopádně celý turnaj byl pod vedením Juraje a Martina, fakt profesionálně vedený, až mě to dokonce překvapilo, že to bylo fakt na velký úrovni, byl tam masér, guláš, burgery a večer se dokonce přivezlo prase a živá hudba, takže celá organizace mě hodně příjemně potěšila a i když to mám daleko, tak se určitě zase někdy vrátím. Speciální poděkování patří ještě Martinovi, který nejenom pomáhal s organizováním turné, ale zároveň mi pomohl, když mi ujel bus, respektive neujel, já jsem se už špatně objednal, ale ti z vás, kteří sledují na Instagramu moje Instastories, tak už víte, o co jde, nebo respektive o co šlo. Takže já takhle na závěr jenom doporučuji zkusit tenhle nový sport, je to určitě lepší, než sedět doma za počítačem a koukat na píčoviny, jak prostě nějaký lidi dělají nesmysly za videem a vy se tomu zasmějete OK. Ale tady si pročistíte hlavu, jste na čerstvém vzduchu, ještě si zahrajete zajímavý sport a všichni milujeme tuhle hru, tak pojďme to šířit dál, pojďme nejenom na to koukat, ale k
klidně si zahrát a nemusí to být nutně jenom fotbal, ale míčový sporty, ten footgolf je to hrozně podobný jako fotbal, takže za mě určitě super a 100% to nebylo naposled, co jsem to hrál. Co se týče ještě mých videí, tak takový krátký preview do dalšího týdne, budu natáčet hodně videí, protože poslední týden jsem měl docela nabitej, takže jsem nenatáčel, ale tenhle nový týden pravděpodobně mělo být video každý den, od pondělí až do neděle, tak uvidíme, jak to budu stíhat. Každopádně bylo fakt spoustu hodně zajímavých přestupů, takže se máte mega na co těšit. Zatím čus.